Čus lidi, dnes se musím vyjádřit k něčemu, co jsem si nedokázal představit, že se někdy stane. Co si dovolí naše hlava našeho státu. Znám excesy pana prezidenta Miloše Zemana, vím, že si dlouhodobě nevidí do huby, ale tohleto, co řekl minulou neděli na scénu Transgenderu, no to už je příliš. A nechci být nařčen z toho, že něco podsouvám, tak dovolte, abych vám v krátkosti ukázal ukázku, co tento stařík odpověděl. Vůbec nechápu, to jsou ti transgender, protože jestliže si necháte přeoperovat pohlaví, tak se dopouštíte trestného činu sebepoškozování. Každý operační zákrok je rizikem. No a tyhle ty transgender, tak ty jsou mně opravdu bytostně odporní. Tak myslím si, že po téhle ukázce, kterou jste viděli, můžete říct, že se za ně opravdu musíme stydět. Protože o této problematice, co se týče transgenderu, neví zhola nic, tak ať se obrátí na členy svého PR, který, aby mu to vysvětlili, o co se jedná, protože tohle to nemá obdoby. Ty lidi si nic nevybrali a nezvolili si, že se budou sebepoškozovat. Ty lidi se prostě narodili ve špatném těle. Jsou obětí žertu matky přírody, která to totálně zvojala. A tyhle lidi mají dvě možnosti. Buď teda žít roli, kterou nechtějí, kterou necítí, a podle mě je po nich vyžadovat žít roli, kterou se narodili a necítí se tak, to bych naopak považoval za trestný čin. Když mají tu možnost přiblížit se aspoň k tomu, čím se cítí být, tou změnou, kterou je tranzice. A ta tranzice není to sranda, je to běh na dlouhou trať a tyhle ty lidi často mají zdravotní problémy a psychické problémy. Je to opravdu složitý proces, který trvá několik let. A jsou to nebezpečné zákroky, ano, ale to je jako kdybyste řekl, že ženská, která si nechá zvětšit prsa, se taky sebe poškozuje, nebo chlap, který si chce nechat upravit nos a další estetické zákroky. To je taky nebezpečné. A nemusíme tyhle ty lidi brát, můžeme je aspoň respektovat. Jsou to lidi jako my, a kteří řádně respektují naše zákony, chovají se ve společnosti slušně, jo, platí daně, na rozdíl od jiné skupiny obyvatelstva, který porušují zákony a zneužívají sociální systém. Jo. Já, ačkoliv jsem heterosexuál, tak tyhle ty lidi chápu. A tahle ta problematika je mnohem složitější. A pan prezident by se měl laskavě dovzdělat, aby si zjistil, co tohle obnáší, že to není sranda. Takže, pane Miloši, pane prezidente Zemane, prosím vás, příště, než něco řeknete, tak si to několikrát rozmyslete. Protože tohle to, co děláte vy, dělá jenom blb. Takže to byla moje reakce na tohle. Možná jsem se někoho dotknul, ale mně se to nelíbí. Vyvolávat nenávist na skupinu lidí, kteří za nic nemůžou a jenom chtějí prostě žít. A když je teda nemůžete být s nima, tak je aspoň tolerujte. To jediné oni chtějí, oni se chtějí včlenit do společnosti, řádně fungují, snaží se, všechno dělají pro to, aby tady mohli být. A tohle to, co předvedla hlava státu, to už je vrchol. A ještě k tomu, že dodá, že by udělal protest heterosexuálů, který by protestovali, no tak tohle to může říct někdo s mozkem gumový koblihy. A jeho příznivci si myslím to osobně. A jestli teda, pane prezidente, jsou vám transgenderové odporní, tak mě jste odporný vy. Kdykoliv vás vidím, tak se mi z vás chce zvracet.
Jo? Tak se koukejte nad sebou zamyslet. Jo? A měl byste se veřejně tím lidem omluvit za to, co jste řekl. Ale my všichni stejně dobře víme, že pan prezident to stejně nikdy neudělá. Neomluví se, protože to je pod jeho úroveň, přece on řekne, on přece říká, že za své výroky se omlouvá jenom blb. Pane prezidente, právě naopak. Jenom blb něco řekne a když mu dojde, že řekl blbost, tak se neomluví. Takže to je moje reakce. A já ještě krátko si chci říct, že si chce dožít toho, co kdysi řekl zakladatel státeku Gene Roddenberry, že se těší na dobu, kdy v daleké budoucnosti zmizí chudoba, nemoce, lidi nebudou hromadit majetek a nebude se řešit barva kůže, orientace, pohlaví a další věci. Doufáme, že téhle doby se jednou dočkáme. Ale jestli tady budou lidi jako náš prezident Miloš Zeman, tak se týhle tý doby nedočkáme. A proto ty lidi, co jsou s panem Zemanem, by se měli probrat a kurně říct, si žiju v 21. století a ne v nějaký jeskyni. Takže to je moje reakce. Jestli se vám někomu se to nelíbí, tak se omlouvám. Já jsem se za tyhle lidi musel postavit, protože se mi to nelíbí. I když teda já osobně nikoho, koho se to týká, neznám, ale zjistil jsem si o téhle věci dost, takže vím, že ty lidi za to nemůžou a že si to nezvolili. Prostě se tak narodili. Takže komu se to nelíbí, nesoucítí s nima a řídí se názorem hlavy státu, který pro mě není prezidentem a představuje to všechno, co na lidský povaze nenávidím, osobně, předsudky a další. Takže prosím vás, kdo má aspoň trochu normálního ducha a normální uvědomění, prosím vás, neberte to povědomí. To je teda všechno. Tak čus u dalšího lepšího videa. Váš Johnny.